Ahoj, tady Eli a hrajeme Shadowlands Pattern. V minulé epizodě jsme byli osvobozeni z vězení v této základně strážkyní a doufám, že v této epizodě se z ní dostaneme. Máme tady mnohé zábavy, ale primární je dostat se tam, kam nás posílají úkoly a zabít každého z těchto démonů. Úroveň 15. No jo, no, to je takový slabší démon, tady tenhle ten. Zelená. A konečně taky nějaký démon, který nabízí možnost připojit se k ním. Protože tahle ta hra neumožňuje. To, že bych to mohl využít. No jo. Se říkám, jestli tady tyhle ty kamínky by se třeba nedali použít jako nějaká speciální měna. Nedali, protože to je soulbound zase. Na některých předmětech to je naprosto zbytečně, bych řekl. I když mám dojem, že jsem někde četl, že to bylo kvůli tomu, že to právě hráči z tohoto toho důvodu nějak jako využívali. Že tím upravovali ekonomiku, ale... A těžko říct, no. A to je hezký. No. To něco je? Jo, to je truhla, to je hezký. Když člověk prozkoumává, že to všechno prochází, tak bude odměněn. To se může hodit. A to si pamatuju. Koukám, že tady ho budu muset porazit sám. Možná taky jdem, že... Jo, já musím napřed aktivovat tady tohleto. Jsem taky mohl začít dělat dřív. No fajn. Jsem zbytečně použil tady tuhletu formu na nějakou dobu, ale zdá se, že teď už bych ho snad mohl. Jo, fajn. Jo, teď je pro změnu v tomhle. Jo, aha. Jo, dobře. Takže ho jenom musím... zmrazit, to je hezký. Tím vlastně můžu vzít tudy. Tím to můžu takhle efektivně propojit, tady tolik démonů není. A tady možná nejsou žádní. Ha. Ale to je zajímavý efekt, tady tohleto. Mě zajímá, jak je to dělané. Je mi ne. Tady máme bys tak nějakou hádanku zase. The creature's destructive beam is focused upon me. Redirect the final mirror to shatter its shield. To byl za zvuk. The shield is broken. Quickly, everyone out while the creature is stunned. Jo, jsme utíct. A to je všechno. Takže jenom jeden souboj. Co tady, budete něco... Dá, další truhla, výborně. Jo, další fragmenty. I don't have a target. We will cleanse the universe in fire. Jo, to je další portál. Krása.
Jo, tady je. My life is dedicated to destroying the burning legion. Jo, tady nemám žádnou odměnu a poslední. Jo, takže výtah. Jo, už jde. Asi se mi nic nestane, když tam budu stát, ale i tak. Jo, nevyužil jsem talentové body. Nějak úplně nevím. Jo, tady jsou talenty. Už jsem zapomněl, že jsem si vybral toho, co se mi líbí asi nejvíc. All the way up. Tak jsem nějak zapomněl, co bylo v těch mezi platformách. Tak se možná mohl dívat. A, to nevadí. To vypadá, že už se blížím, doufám, k té Argus. Že už se blížím k cíli. Mimochodem, je tady už Shadowlands na hlavní mapě. Vypadá to velmi zajímavě. Už je toho tady trošku moc těch světů. A ten Azeroth má trošku špatné zvětšení, co na to koukám. Respektive má zvětšení, když se na něj, když na něj člověk najede. We destroyed countless demons. Tak jo, co tam uvidíme. Ježiš. Jo, teď se musím vybrat. Ale já vím, co to za postavy. Jo, a to už jsem viděl, tohleto. Tohleto přeskočím s dovolením. A já vím, koho si vybrat teď. I když... mám trošku problém, když hraju hry, kde jsem nějaká rozhodnutí v tom, že mám tendenci si vždycky vybírat stejná rozhodnutí, i když to hraju víckrát. A je hezký, že se tady píše, že to neovlivní sílu z postavy, protože jinak samozřejmě by si hráči vybírali. Je mi líto. Škoda, no. Ani už nevím, co se vlastně stane s Kainem, když si vyberu Altruise. Ale tak co, teď už to není tak relevantní, jako to bylo, když jsem zkoušel Legion. Tak jo. Ježiš. Ach jo. Zbytečné prodlužování. It's too far. You will never see the light of this world again. Plané řeči. Freedom is but a hopeless dream. Je slabý. Can't attack that target. Tak jo, vysál jsem jeho duši. Naučil jsem se další tum. Špatná hra. To nějak nefungovalo, tady to kouzlo. A je to pěkné místo. A konečně. Haha. A jsem venku. Opět vidím světlo tohoto světa. Jo, Khadgar. Jsem Archmage Khadgar, leader of the Kirin Tour. Demon hunters. Azeroth needs your help. My víme. Hail and well met, champion. Trust in yourself, champion. Jo, jdeme do Stormwindu. Tak schválně, co nám teď hra řekne. Protože Azeroth potřebuje naši pomoc. Jo. A to je patrně všechno. Ne, není. Pořád to pokračuje, dobrá.
a šran, to tak potřebuju. PvP talent, co to je? Jo, já nepotřebuju tady tohleto, takže si něco vyberu, aby mě to neotravovalo a to stačí. Jo, a zase tady lidi stěžujou na události. Jo, vlastně. Tady nám zemřel Varian zrovna. V této realitě, proto prší. Je to smůla. My life is dedicated to destroying the world. Jo, je tady vlastně nějaký problém. Tak kdo je ten? Tamhle nějaký problém v dálce. Jo, všichni jsou démoni. Tak, musíme ochránit krále. Anduin, ne, jsou tady. Ježišmarja. Snad mi může dovolit skočit si na Variana. Jsou tady démoni. Tady je démon. To je horší než Nzod. Pandaren. Vidíš, Anduine, potřebuješ nás. Jo, dobrý, to už mám. Tak jo, se zbytkem si určitě poradí stráže. Pohodě, Anduine? Ale Valen. Ó, krása. Jo. A, Tyrande, já jsem si tam nevšiml. Jo, už mám úroveň 20. To šlo rychle. Podle očekávání, no. Mě znamená, co tam bylo za úkol. To bych se vlastně měl podívat. Jestli to se nějak týká. Nebo respektive jakého data diskuse tady tohoto vlastně týká. Jo, aha, já ho tady teď nemám, protože je tady pořád problém s démony. Škoda. To je zajímavé, to fázování. Jakmile vyskočím ven, tak ho tam mám. Nemám nějaké... nějakého ovře. Počkat, tady není ovře. Tady. A jsou to, jo, tady jsou ovři. Tímhle tím bych technicky mohl lítat, nevím proč mám tohodle. Jo, to asi protože to je Petr. Jo, vlastně asi bych mohl zkusit, jestli... nemůžu tady lítat. Tak si vezmu tohodle ještě. Jo, teď mají úroveň 20. Co se děje tady? Tides of War. Skválně, když se otevřu tohle... jo, to mi říká jenom Draenor. Takže to vypadá, že už si možná můžu vybrat. Pandaria... Redridge Mountains, Westfall. Duskwood, Lothmodan. Outland Talador. Zajímavé. A to možná se netýká úplně ještě toho, co přibude v Shadowlands. Co je tady? Jo. Ani jedno z toho se mi zrovna moc nezamlouvá. Ale to je zajímavý, že to se to takhle všechno spojilo. Ale tak pořád ještě jsme asi úplně neskončili. V tom, co se nám tady ukazuje. Je tady překvapivě klidno. Asi musím vzít tudy. A stromet je pořád pěkný. Jo, tady máme.
tady se usadili, aby měli hezký výhled na moře. My life is dedicated to destroying the Burning Legion. Jo. The Legion intends to knock us out of the sky. Já nevidím. Meet me in Dalaran over Dead Wind Pass. I have a plan. A horribly dangerous plan. But a plan nonetheless. To jsem taky viděl. Se mi to tady trošku zasekává. Toto je příběh Legionu, který asi není potřeba opakovat. Ale pořád tady je přede mnou ještě 30 úrovní, kterými nějak musím proběhnout. Good day to you. No, to je zajímavý. Have a good one. Good day to you. Jo, tady byla vlastně nějaká ta speciální portálová místnost. To jsem ještě taky neměl. Tak, Dalaran. Všude samý Dalaran. Se vůbec vím, že všude Dalaran není, že tam nelítá nějak mezi tím. To by technicky mohl projít tím portálem, či co to je. Závojem. Jo, dobrý, jsem Selek. A tohle to je hezký, no. To je Dalaran z Legionu, akorát... Jo, akorát s neviditelnou zdí. Přemístěný sem. Já jsem překvapen. Myslel jsem, že mě to nedovolí. Nedovolí procházet už těmito úkoly. Co tady je? Ježiš. Imp. Či není imp? Jo. Na portrétu. Na portrétu to jako imp úplně nevypadá, ale... Je to ježiš. Jsem nechtěl. Asi musím jít semhle. Do této zbrusunové místnosti. Už ho teleportujte. Knowledge is power. Jo. But using it wisely. A to je taky hezké, tenhle ten efekt. Citizens of Azeroth. Today is the day we turn the tide. Today is the day that we retake our world. No, ani bych neřekl. And send the Legion back to the hell that spawned them. Our path is clear. The pillars of creation await. Je vidět, že to je teď model už jenom. OK. Tak kam se dostaneme teď? Jo, Broken Isles. No. To nevím, co je za zvuky. To je ten správný Dalaran. Well met. Dalaran Hearthstone, to se hodí. Light bless you. A... Jo, tady jsem. Jo, tam první místo, které člověk vždycky musí navštívit. Ale nějak mě to zrovna nezavádí nikam dál. Takže nevím, jestli mi bude dovoleno tady dělat úkoly. Nebo jestli to bude chtít, abych skočil do Battle for Azeroth napřed. I need to speak with you. A dovolí mi to dělat úkoly. Lord Illidan knows the way. Jo, tak the others await you at Crassus's landing.
Pořád to pokračuje. Call of the Eldari. To je něco, co ještě potřebuji udělat. We could use your help with a tactical decision. My life is dedicated to destroying the burning legion. Jasně, no, tady si musím vybrat. Potřebuji pořád svůj artefakt. Everything. What have you given? A jo. See you there. Jsem si to moc neprohlížel v tom Stormy 2, jak to teď vypadá. Ale už to jede trošku lépe. A pořád mám 200 milisekund. All we want is a few moments with the Eredar. Alone. He has information we need. Light be with you. Jo, to je. Je zajímavé. Light bless you. We are all that stands between the Legion and Annihilation. Well, proč ne? Just visiting. So if you don't have time to explain, then I don't have time to waste on you. Well then, fair enough. Let's get this over with then. Yeah. You may enter the hold, but I will not put the lives of my guards at risk for your mission. Is that clear? As crystal, Warden. Zajímalo by mě, jestli můžu mít normálně svůj artefakt jako tu zbraně. A lower the barrier and evacuate the hold. A zároveň dělat úkoly z jiného datadisku. Exchange words with the Eredar. Hezké. To určitě tady bude ještě zábava. Follow me. I shall open the cell for you. If you would do the honors, I will stand guard to ensure no one interferes. You would stand before me after so many of your kin have fallen? Release me now, and I may yet spare you. Meet Tal'Dath, one of the most powerful Eredar we've ever encountered. I'm sure you two will be fast friends. Yes, I am. Remember, Demon Hunter, you were never here. Fool! You dare face me alone? Come on. I need to get closer. Fergus will hunt down every one of your disgusting ill. Pity won't be around to witness. Where is he? Where is Meredith? Tell us or die beyond your comprehension. We will end you. Your efforts mean nothing. Soon all of Suramar will bow to my master's will. No, Suramar. We have what we came for. Finish him. The Twin Blades will be your The Twin Blades. Are they not? Azeroth must not fall. No jo, bude this. I will meet you at Crassus Landing and prepare a fellback to take you to Suramar. Let the hunt begin. A jo, je to potřeba, no, abych měl svoji zbraň. Pak už budu fungovat. I když nevím, jestli tohle je správné pořadí. Tak, já tohle to můžu zahodit, protože to není to, co jsem měl plnit bez tak. Jo. V chatu se tady baví o vlákníně. To bude rychlé ten tohleto. Jo, je to rychle. Jestli projdeme načítací obrazovkou. Veritas is well guarded.
We need to take out the wards projecting that barrier. Huh. Suramar. Nazjatar. You've been spotted. Push forward, quickly. Ale ne. Kde je Suramar vlastně? Kterým směrem? Jo, tím směrem, no. Oh. Lord Felsor must not be disturbed. Určitě. The demons underestimate your power. Punish them for their hubris. No. Nevím, nevím, jestli tohle je dobrý nápad, takhle běžet. Přímo sem. Do you dare face my lord's wrath alone? No tak, jsem kliknu. It's been years. You should know better than to stand against me. What it is. My master has granted me many gifts. Witness the power of the deceiver. Škoda. No jo, kde jeden. Pity your allies had to die. Don't worry, I'll put their soul. Jo, to jsem nechtěl tohleto zmášnout. We must protect the wards. Zajímavé předměty. Můžu zabít? I need to get closer. Nemůžu, jo, můžu. I can't attack this. Tak jo, musím zabít demony hlavně. Tady jich máme mnoho. To je ale fajn, že ten lovec démonů se může prostě efektivně léčit tady tímhletím. Já koukám, že mi vypadla klávesnice. Tak je dobrý. Jenom myší se hra ovládá blbě. A taky to jde. Nemůžu skákat bohužel, ale můžu aspoň tady jezdit. No fajn, musím zabíjet stále démony. Tak už mi chybí jenom jeden démon. Nevím, že tímhle tím směrem něco bude, ale asi se radši vrátím.
Je to tady podezřele tiché. Až na tu hudbu teda. A tady máme démona. Dokonce dva. I was Illidari once, left for dead at the Black Temple. Now you will witness the might of my new master. Krása. Behold the infinite power of the Twin Blades. Co mi tady ukazuje? So, Illidari, you seek my head that you might take the twin blades as your own? Allow me to introduce you to their power. Slane. Ale on je tamhle, tak nevím. Už si dobro tebe. Finally, unleash your true power. Do not let the weak hold the might of the deceiver. Behold the glory. I am a god. I am through with this charade. Your soul will feed the twin blades. Do not fail. Unleash the twin blades and destroy the interloper. I have no need for mortal armaments. This is not over, Illidari. Okay. I'm out of range. Co na plat? A ty vlasy. Tak jo, kdyby se mohl líbat. Jo, super. A je to. Well done. We managed to clear the skies while you dealt with Varys. Krása. Mám svoji zbraň. Jo, koukám, že... Jo, už jsem si ji vzal. Krása. No. Tak se můžeme vrátit zpátky. You're alive. The twin blades are we are all that stands between the Legion and annihilation. Pokračuje to patrně dál. Ale tady tohle to už. Tady tohle to už si můžeme nechat na příští epizodu. Takže vám děkuji za pozornost a příště na shledanou.